Takže můj příspěvek se bude týkat vztahu socialistického realismu a vkusu. Problém je, že když se podíváte na ty kanonické texty, které měly nějakým způsobem ukotvit teorii a praxi socialistického realismu, tak tam toho vkusu moc nenajdete, spíše nic. Ale to ostatně platí i o ostatních aspektech, které se obyčejně objevují v propracovaných estetických teoriích. To je právě charakteristika socialistického realismu jako programu. Je velmi vágní. K tomu se ještě dostanu. Takže Anatolij Zunašarský, což byl po dlouhá léta, po většinu 20. let, národní komisař pro osvětu, víceméně ministr kultury a propagandy, a který také určitou část 20. let, vlastně dá se říct, držel ochranu ruku nad konstruktivistickými avantgardami v Sovětském svazu. Ve svém textu o socialistickém realismu z roku 1933, což bylo pár měsíců před svou smrtí, vyjadřuje následující koncepci socialistického realismu. Cituji. Socialistický realista chápe skutečnost jako vývoj, jako pohyb, probíhající v nepřetržitém boji proti kladu. Nejenže není statik, ale není ani fatalista. Nachází svou příslušnost k určité třídě nebo svou cestu k této třídě, chápe sama sebe jako aktivní sílu, která usiluje o to, aby se vývoj ubíral určitou vyhraněnou cestou a ne jinou. Chápe sama sebe jako produkt historického vývoje, ale zároveň i jako aktivní sílu, která směr tohoto vývoje určuje. Konec citátu. Lunačarský v této formulaci slučuje dvě koncepce umění, obě vlastní tradici marxismu. Zdůrazňuji marxismu, otázka, do jaké míry se tyto obě koncepce dají připsat Marxovi, je věc jiná. Předně odmítání statečnosti, fotografičnosti patřilo ke koloritu vymezování se proti takzvanému buržoáznímu realismu, tedy fotografickému, naturalistickému, otrockému kopírování reality bez proniknutí do její podstaty. Socialistickému realismu je vlastní dynamické zachycení reality a tato dynamičnost se odvíjí od schopnosti umělce zahlédnout skutečnou podstatu dějného vývoje a boje proti kladům reality. Takové stranění pravdě pak umělce vyvolá emoce, abych citoval Lunačarského, které dodávají jeho umění oheň a barvitost. Konec citátu. Pak, tedy s tímto ohněm a barvitostí v srdci, sebenaturalističtější zachycení reality bude protknuto, opět cituji Lunačarského, aktivním chápáním skutečnosti. Konec citátu. Tuto koncepci umění můžeme nazvat koncepci umění jako odrazu skutečnosti. Druhá přítomná koncepce je koncepce produktivistická. Umělec je aktivní dějinná síla, protože umělecká tvorba je produkcí. Jak říká Marx v úvodu ke kritice politické ekonomie, cituji, umělecký předmět a právě tak každý jiný produkt vytváří obecenstvo, které má smysl pro umění a je schopno mít požitek z krásy. Produkce vyrábí tedy nejen předmět pro subjekt, nýbrž subjekt pro předmět. Konec citátu. Umění jako produkční prostředek se podílí na formování vědomí. Jinými slovy, umění produkuje nové estetické vědomí, nový vkus. Tradiční interpretace praví, že socialistický realismus nakonec zavrhl estetický produktivismus, tu druhou koncepci, o které jsem teďka mluvil, a opírali o ten citát z Marxa. Tento estetický produktivismus byl právě vlastní avantgardním konstruktivistům a futuristům a v Sovětském svazu ve prospěch estetiky odrazu. Například Margaret Rose ve své knize Marxova ztracená estetika, která vyšla jen pár let před německým prvním vydáním Groysova Gesamtkunstwerk, se snaží ukázat detailním studiem textů raného Marxe, dobové výtvarné kritiky, ruské kultury před a po revoluci, že Marxe a ruské konstruktivisty spojovali příbuzné představy o roli umění ve společnosti. Jejich zdrojem je sensimonismus, respektive Saint-Simonova koncepce umění jako součásti technokratického předvoje vedoucího k přestavbě společnosti. Socialistický realismus je nyní vnímán jako pokračování reakční tradice, u Rouzové vnímán jako pokračování reakční tradice
historizujícího malířství pozdně romantické nazarenské školy, tedy té německé, která měla vliv na peredvižníky, což byla společnost ruských realistických malířů druhé poloviny konce 19. století, z níž mnozí byli později učitelé oficiálních malířů socialistického realismu. Tato tradice je spojená s tou odrazovou estetikou, s tou první koncepcí, o které jsem mluvil, a nahlížející umění jako odraz společnosti. Růzová kniha tak vychází vstříc představám západního marxismu, že stalinismus představuje na všech frontách uchylku od Marxova učení. Grois, jak jsme slyšeli, takovou interpretaci odmítá. Chce ukázat, že socialistický realismus přejímá od avantgard projekt produkování nové reality, tedy jeho, abych citoval Groise, hlavní požadavek, aby umění přešlo od znázorňování života k jeho přetváření v rámci totálního esteticko-politického plánu. Zatímco Rose se drží protikladu srovnání estetiky produkce a estetiky odrazu, zůstává tedy primárně na rovině poměřování výrazových prostředků, Grois ukazuje na to, že za estetikou odrazu socialistického realismu se ve skutečnosti skrýval stejný produktivistický étos, jako za konstruktivistickou estetikou Rodčenka a spol., jen s odlišnými estetickými prostředky. Socialistický realismus byl projektem přetvoření člověka, sformování jeho vkusu v souladu se socialistickým světonázorem. Opět, socialistický realismus se v tomto podle Groise nijak neodlišoval od avantgard. Cituji z Gesamtkunstwerk. Rozmanitost vkusu, tato záruka fungování uměleckého trhu, byla pro avantgardu čímsi analogickým parlamentní demokracii, kterou bolševici odstranili. Masový vkus neměl být formován uměleckým trhem, nýbrž společně s novou realitou. Grois, konec citátu, Grois z toho vyvozuje, že opět cituji z Groise, v Sovětském svazu byla 30. a 40. léta vším možným, jenom ne dobou volného a nekomplikovaného projevování faktického vkusu mas, které bez pochyby i tehdy milovali hollywoodské komedie, jazz a romány o sladkém životě. Nikoli socialistický realismus s jeho pedagogickým zadáním. Socialistický realismus svým školometským tónem, naprostým nedostatkem zábavnosti a vzdálenosti od reálného života působil spíš odpudivě. Svou radikálností tím nikterak nezaostával za Malevičovým čtvercem. Konec citátu. Jinými slovy, socialistický realismus byl masám naoktrojován, stejně jako masám chtěli naoktrojovat svou estetiku konstruktivisté. Implikovaný divák, ideální divák socialistického realismu má, jak tvrdí Grois, před takovým uměním vlastně pociťovat hrůzu, zda je ve svém ocenění díla na správné straně ději. Podobně jako umělec musí neustále zpytovat, jestli má ve svém srdci ten správný oheň a jestli se tak dostane k podstatě reality ve svém zobrazování. Jenomže socialistický realismus a avantgardy sice sdíleli stejný předpoklad, že vznikající nový sovětský člověk bude mít také nový vkus. U socialistického realismu se však ukázalo, že tento vkus nebude zase nový, ale nutně eklektický. Aby se stali inženýry lidských duší, jak to chtěl Stalin, měli umělci zvládnout techniku svého řemesla a tu čerpat z toho nejlepšího, cituji, co bylo na onom poli vytvořeno předcházejícími epochami, konec citátu, jak prohlásil Ždanov. Grois zatím vidí čistě metafyzické důvody. Po konci dějin si umění může vybírat z minulosti dle libosti. Ale existují zde i důvody pragmatické. Socialistické umění mělo fungovat jako zdroj revolučního elánu a tak mělo bezprostředně a srozumitelně působit na masy. Primár byl kladen na přímočarost sdělování. Ždanov vysvětluje eklekticismus socialistického realismu tím, že toto umění může, cituji, lidi pracující v sovětské společnosti inspirovat k větším výkonům ve sféře výroby, vědy a kultury. Nakonec i Grois, byť mimochodem, prohlásí o avantgardním programu, že, cituji, kdyby se prosadil, připravil by stranické vedení o dlouhodobě osvědčené prostředky, jak působit na lidi a na společnost. Čeho se tyto dlouhodobě osvědčené prostředky mají týkat? Čeho se mají týkat tyto prostředky působení umění než vkusových preferencí?
Jinými slovy, i Grois neúplně chtěně přiznává, že za estetickou volbu socialistického realismu stála pragmatická volba. Sovětská moc neměla trpělivost čekat na to, až pro avantgardní formy doroste estetické vědomí sovětského člověka, a raději vsadila na ty nejosvědčenější výrazové prostředky v dějin umění. Čili nepodbízel, je pravda, že socialistický realismus se nepodbízel vkusu v tom smyslu, že by víceméně, jak to tvrdí Grois, se podbízel, vlastně přímo navazoval na to, co bylo úspěšné před revoluční době. Ale otázka podbízení se vkusu se dá taky chápat tak, že se podbízí nějakým principům, které fungují, nějakým univerzálním principům vkusového soudu. A to samozřejmě konstruktivistické avantgardy odmítali, ti chtěli vytvořit úplně nové umění. Nihilisticky chtěli zrušit veškeré staré umění. Princip, že sovětské umění může vybírat z pokladnice minulosti to nejlepší z formálních prostředků k vyjádření revolučního obsahu, však sám o sobě ještě neříká, že tyto prostředky budou prostředky akademismu a peredvižnického realismu. Takové tvrzení se dalo rozumět různě. Já teď mluvím o tvrzení, že ten program sovětského socialistického realismu byl víceméně zkompletován v rozmezí 32 až 34. Teď se opírám o tyhle si texty, které vznikly v této době. Jako třeba ten Lunačarského nebo ten Žďanov. Čili takovému tvrzení se dalo rozumět různě. Tam jako nebylo nic o peredvižnictví, tam nebylo nic o akademismu. Například u nás v polovině 30. let českoslovenští straničtí intelektuálové Bedřich Václavek a Kurt Konrad, aniž by byli důvěrně obeznámeni s výtvarnou produkcí socialistického realismu, oba se navíc zaměřovali především na literární produkci, ve které byl tedy zvláště Václavek víceméně expertem, se pokusili na základě tezí vyjádřených Lunačarským, Žďanovem, Bucharinem, které byly víceméně okamžitě přeložené do češtiny, a dalšími vypracovat koncepci socialistického realismu, který byl syntézou modernismu a realismu. Václavek socialistickému realismu rozumí takto. Odmítnutí fotografického realismu znamená i odmítnutí oddělování formy a obsahu. Jaké se zračí v chybném podle něj heslu socialistických názorů a realistických formou. Naopak, v socialistickém realismu dojde k syntéze progresivní formy a progresivního obsahu. Cituji z Václavkova textu k diskuzi o socialistickém realismu z roku 34. Jednak ze socialistického názoru vyplývá již sama sebou jiná forma, než byla forma měšťanského realismu. Jednak nelze opomenout všechno poučení avantgardních směrů, pokud jde o formu a výrazové prostředky. Konec citátu. Podobně Konrad, čili čtenář Hegelovy estetiky a spolu s Václavkem a Kalandrou jediný stranický intelektuál, který byl z toho se erudovaně zapojovat do tehdejších provázaných diskuzí o formalismu, surrealismu a socialistickém realismu, vyzvihuje produktivistický aspekt marxismu, o kterém jsem mluvil předtím. Když cituje z Marxova úvodu ke kritice politické ekonomie právě tu pasáž, kterou jsem citoval já, že tedy umění si stejně jako každá jiná produkce vytváří vlastního diváka. To je, jak víme, tedy zcela v souladu s tím Lunačarského citátem. Konrad jde dál a v polemice s formalistickým pojetím o zvláštní, jaké bylo vyhlazení u Šklovského, tenkrát přeloženého do češtiny, vytahuje heglovskou kartu. Formální svoboda uměleckého výrazu má jediné omezení. O zvláštní, v jeho slovníku deformace, skutečnosti musí vždy sloužit k stvárnění skutečnosti, k vystižení typů v jeho dynamice. Jeho zdrojem je právě správné historické nahlédnutí skutečnosti. Jak Václavek, tak Konrad čtou texty sovětských ideologů jako výzvu k syntéze progresivních proudů ve jménu věci revoluce. Nejprogresivnější formální experimenty se měly skloubit se správným světovým názorem. Jenom dodávám, jako, ani ne tak Lunačarského, ale u Bucharina nebo u Žďanova ty texty jsou jakoby intelektuálně velmi mělké a míra sofistikovanosti, kterou se snaží publicisté Václavek a Konrad by zapojili do toho, aby z nich udělali něco nosného, je v tomto ohledu celkem pozoruhodná. Tento étos, nebo
nejprogresivnější formální experimenty se měly skloubit se správným světovým názorem. Ten by přinutil nesrozumitelné, jak byly přesvědčení především Václavek, nesrozumitelné formalistické hrátky k přímočarosti, jasnosti, pochopitelnosti. Tento étos je ještě plně přítomen v textu Vincence Kramáře z roku 1946, z prvního poválečného roku, v jeho komentáři ke Kopeckého kulturního programu KSČ, kulturně-politický program KSČ a výtvarné umění. I zde Kramář víceméně vyjadřuje podobnou myšlenku. To nejlepší ze studnice estetických nástrojů je to, co je nejmodernější. Tuto myšlenku ale čekal stejný osud jako jistý pohled paralelní myšlenku české cesty k socialismu. Po únoru zní nic nezbylo. Jak je tady vidno, při troše vůle šlo vágní formulace o socialistickém realismu napnout k obsažení i avantgardistických formálních postupů. Můžeme se teda ptát, jakým reálným estetickým programem tady byly formulace sovětských ideologů 30. let naplněny? Podle Groisse by to měly být nepřitažlivé, neživoucí muzeální kusy, což má potvrzovat, že estetika socialistického realismu nebyla motivována pragmatickými ohledy na vkus mas. Jak ale ukázala Ale Jefimova, mimo oficiální výroky zachycování revoluční povahy reality se rozvíjí praktický estetický kánon. A taky praktikuje se běžná oficiální, v tomto případě výtvarná kritika, který chápe vyjadřování pravdivé skutečnosti v afektivních pojmech. Umění má dát divákovi pocítit pulzující život. Jefimova zmiňuje, že pro sovětskou oficiální kunsthistorii dějiny sovětské malby začínají obrazem Arkadie Rylova, což byl žák peredvižníka Kuindžiho ze zlomového roku 1918 v Blankytné šíři. Bohužel tady nemám na co promítnout tento obrázek. Rozhodně teda jeho obsah není nějak zvlášť revoluční. Víceméně diváka situuje na loďku uprostřed moře. Ta loďka tam není vidět, ale prostě člověk je uprostřed moře. Velice blízko hladiny a nad hlavama nám prolítá hejno hus. V pozadí je vlevo lodička, jsou nějaké skály. A ve zmíněném obraze se... Obraz má působit živoucím dojmem. Má nás oslnit svou živostí, zahltit radostnou vlnou života. Jefimova ukazuje, co víceméně, že v textech o obrazech, které se staly kanonicky socialisticko-realistickými, se právě ta výtvarná kritika velice často vyjadřuje pomocí slov, které mají v sobě ten kořen živ, nějakým způsobem živoucí, tepající. Jefimova pak ukazuje, jak se v sovětské kritice, už tedy jsme v 50. letech, posuzuje právě taková kvalita vysoce kladně, ta kvalita živosti, nějaké afektivní, pulzující, přímé působnosti na smysly, přímé souvislosti s realismem. Zde můžeme říci, nebo já se odvažuji tvrdit, že taková ta exaltovaná svazáckost, kterou si spojujeme třeba s filmovou produkcí v Československu 50. let, na plnokrevnost a smyslná, jak řekl bych, stepilost těch, kteří budou tančit všude, je plně v souladu s takto chápanou vkusovou politikou. Jefimova přece nemá pravdu, když tvrdí, že tato estetika nenacházela výrazu oficiální ideologie, třeba i v těch textech z 30. let, nebo že šla dokonce proti její liteře. Výzev k živoucímu stvárnění revoluční skutečnosti a k radostnému stvárnění socialistické reality se to v proklamacích socialistického realismu jen hemží. Jsou však, jako vše ostatní, velmi obecné. Tato obecnost umožňovala různé konkrétní interpretace, které se mohly radikálně rozcházet z československé iluze. To, že kulturní aparát sovětské umění profilovalo tímto afektivním směrem, však dává smysl. Jeho snahou bylo centralizovanou produkcí umění působit tak, aby z umění vystupoval jednotný odraz neodvratné šťastné společnosti, jejíž semínka jsou již zasevaná ve skutečnosti. Zatímco na západě zůstávají vkusové preference předmětem manipulací frakčních ekonomických zájmů, na východě je vkus osvobozen svrchovaným aktem nastolení obecné vůle, kde budou všichni odsouzeni k jednotnému vkusu. Jenomže notoricky obecné formulace programu socialistického realismu v důsledku frázemi o novém sovětském člověku
a nové umění. Jenomže notoricky obecné formulace programu socialistického realismu v důsledku frázami o novém sovětském člověku a novém umění čerpajícím z pokladnice minulosti vytváří dostatečný prostor pro prosazení pragmatické estetiky afektu, jak ji popisuje Jefimova. Výrazové nástroje jsou pak čerpány z osvědčených postupů buržoázního umění.